Servus. Vždycky jsem miloval záhady. Ať už to bylo, jak mohl někdo postavit pyramidy. Jak mohl někdo pohnout tak velkým kusem kamene. Bez pomoci moderní techniky. Jak mohly vzniknout kruhy v obilí. Kdo je vytvořil? Existuje lochneská příšera? Yeti? Nebo spousty dalších a dalších nestvůr, příšer a potvor? Ty záhady mě fascinují. A dneska bude záhad spoustu i tady. Konkrétně 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tady 7. Protože co jiného než záhada může být na ostrově Lac Kelavi. Jdem se podívat. Jdem odhalovat záhady. První záhadou bude teda pár otazníčků. Jsem zvědavý, co tam najdeme. Mimochodem máme prázdný inventář, takže tam můžeme najít spoustu je 40? No, to nevím, jestli chci si s nima bojovat. Nechci. Skutečně nechci. Nechci s tebou bojovat, nech mě bejt. Můžeš žít v klidu a míru, tak jak si, jak tomu bylo doposud. Dobrý, tak jsme se dohodli. Chce to... Tady to vypadá, že už tu záhadu vidím. Kdo seš? Cože? Greetings. Nice day, eh? Yeah, nice day? Really? Hey ho, Master Witcher. My hand shakes so bad. You, sir, are a witcher. The very one the Duchessa summoned. Guilty as charged. And you gotta be someone who wants something from me. It's like you read my mind. You see, those caves are like cellars the gods carved out for their own stores. Spacious, dry. Just some monster lives inside them. A soothsayer. Gods be kelted, a soothsayer. So will you help? Když už jsem tady, tak jo. Sure, I'll see to it. For the sizable reward I foresee you giving me. Zakázka od vinaře. Moment. Počkat. Jo, tady 43. Myslím, že zatím pomáhat nebudu. Tak, kde pak jsme to měli? No tak. Já jsem asi slepej. Jo, tady. Jo, já to mám označený. Aha, tak, no. Jednoho dne přijdu a pomůžu. Ale ten den ještě nenadešel. Mám tady spoustu jiných záhad a záhadných míst, co musím vyřešit. Jedna velká záhada mě trápí a nejspíš ji nikdo nikdy nevyřeší. Například, jak může být tak populární Facebook. No, ale lepší mít záhadu a nevyřešit ji. Kurva, jak se dostanu do týhletý? No moment, to bude někde nahoře. Lepší mít záhadu a nevyřešit ji. A kurva. A kurva! A ono. Ale mohla bys cípnout, ty když hoříš. Ty taky hoříš? Tak, dlouho nebudeš hořet. Kolik vás tady je? Jenom 3. Super, jedna je dole. No tak, pojďte šmejdi, pojďte, pojď. A je ono, druhá je dole. Ty vole, nemůžeš zůstat ležet, ty vole. Dobrý. Kde seš? Tak pojď, kamarádky už jsou pryč, to už si nepokecáš, takže nemá cenu žít. Tak. Super, co pak máme tady?
Tak je jo, to je rozbitý zrcadlo. Počka, co pak najdeme tady? Novida. Novida. Takových věcí, co jsme tady našli. Ale já se potřebuji nějakým způsobem nejspíš dostat. Dřevoru. Jo, počkat. Harpy's got their nest here. Zápisky Samuela. To bude zase nějaký úkol. Otec už mě zase uhání, blablabla, chce po mně nějakou práci. Když mě pořád nikdy se nedokončím, soustrojí, nějaký soustrojí. Půjčila mi zrcadlo, blablabla, nějaký soustrojí. Rád bych svůj objev. Jaký objev? No. No. Pátral po něčem. Co nedokončil. Slabší jenom. No, nevadí. Tak. Takže, jdem se... Ow. Prdele, jdem se podívat sem. Zamčeno, nejdem se podívat sem. No, nevadí. OK. Tak, záhada. Jedna záhada je vyřešena. Jedna záhada byla jeskyně, do které teda půjdeme až později. Druhá záhada byla na střeše. No tak. A teď... Doufám, že nějaká pořádná záhada a nějaký pěkný pokládek bych mohl najít. I když na tom ostrově... Co ty seš, medvěde? Tebe nechám spát. Spánkem spravedlivých. Tak. Co pak máme tady? Kurva, co to je? Další harpie. Kurva drát. Kudy se dostanu? No, tak záhada zůstane záhadou. Protože, moment, já nechci tady, to prčele, tyhle, to bude zase na dlouho, tyhle, tady jich je tisíc. Počkat, tady někde bych mohl najít, tak počkejte, chcípáci, a je ono. No tak, tady ta leží, neleží, prčet, žádná neleží, to je ono, jedna leží, paráda. Tak, no tak, to je ono, tak pojďte, tohle to bude asi hodně, kurva drát. No tak. No tak, proč mě je znamení? No tak, doplň se znamení. No tak. Kruci písek. No tak, hold, prostě. Budu muset tu záhadu vyřešit trošku jinak. Mhm. Tak pojď. Tak pojď. Jedem, kolik vás tady ještě je, vy chcípáci? Ještě do prdele. A je ono. Tak, přesně tohle jsem potřeboval. Počkat. No tak, ale ty vole, už, kurva, nemůžeš zůstat ležet, ty vole, když už jednou ležíš do píči, ty vole. Tak, pojď, mrtko. Jedna, druhá, třetí, super, máme hotovo. Tak. A už jste všichni? Super. No tak. Vajíčko si vezmem, vezmem si všechno tady, co nechali, tak. OK. Ale teď mě zajímá, kudy se dostanu. K tady té záhadě. To bude na dlouho asi, co? Jak to tady vypadá? Možná tady bude... No. No, nevím, jestli to něco takového tady mi pomůže. No, nepomůže. Tak to zkusíme. Počkat! No, to asi nebude to, co hledám. Tak, jedem. Jedeme dolů. Uíí. No, tak to nebylo ono. OK, tak tuhle záhadu asi nerozluštíme dneska. Tak jdeme rovnou sem. Protože vážně nevím, kde bych tady měl hledat vstup do jeskyní. A jako hledat něco, co nevím, kde je. To je hodně, hodně, hodně těžký, takže bohužel jedna záhada prostě zůstane nevyřešena. Co to bylo? Co to bylo za zvuk? No vidá, něco podobného. Další zvuk. Doupě příšer. Ow! Kurva.
What's this about? Monsters! Monsters there, in the cave! We managed to flee, but Hugo remains inside! Hugo? Our brother! He's still in there, inside! Help us find him! We'll pay you for your toil! Okay. Fine. I'll look for him. You two stay out here. Kurva! Okay, když už jsme teda tady. Tak se kouknem. No, možná bylo lepší vzít si Rafarda Bílýho. Kurva! Kurva, dá do píči! Kurva, co to je za sran? Kurva, pryč, pryč! Ty vole! Do píči! Tohle není dobrý. Tohle vůbec není dobrý. Tak jo. Ty vole, myslel jsem, že tyhle ty zmrdy nepotkám už nikdy. A do píči! Tohle není dobrý. Kurva drát! Kurva drát! Do píči, pryč, pryč! Tyvo, tohle není dobrý. Tohle není dobrý. Tele, tak. OK. Kurva, do píči, mrtky zasraní. Tak, pojď ty šmejde jeden. Tak, za prvý. Dáme si tohle. No tak, ale vyskoč tady. Tak, co pak? Aha. Jo, super, to se bude hodit. Tak, pojď. Tak, pojď, kde seš ty, mrtko? A já bych si měl vzít tohleto. Jedna... Ty pičo, tohle není dobrý. Ty pičo, tak tohle vůbec není dobrý. OK. Ty vole, já jsem myslel, že... To prdele. Tak, pryč, to je ono, to je ono. Neplivej po mně nic, ty pičo, skurvená. OK. Prdele, ty vole, hlavně já se omlouvám, ale já tady nic nevidím, stejně asi jako vy. Tady je prostě jenom bordel. A tato ta píča obří, ty vole. OK. Já doufám, že z ní bude nějaká trofej aspoň. Protože jestli ne, tak se fakt do píči, proč Irden? Tady potřebuju... Tohle to pomáhalo nejvíc proti tady těm sypáčkům. No vidá, tady je nějaký prášek, ještě kurva teda prášek. Vzduch nějaký zčeřenej něčím. Tady je ta píča. Tady je, vole. Klepe to. Klepe to. Tohle musím zničit. Tak, šmejdi. Už nikdy. Moment. Fresh blood on the blade. Weapon was Hugo's, maybe. To nechci. Počkat, já se musím ještě prohledat tady všechno. Počkat. Tudy jsem přišel, nebo... Jo, tudy jsem asi přišel. Tak. Vezmem teda... Tady, co mi nechali, šmejdi. OK, vezmeme tady nějakou další rudu. Tak, koukneme se. Samozřejmě spálíme tady nějaký vajíčka, ale nebudou. Nějaký vajíčka nestrpím. Tak, stříbro si vezmeme, paráda. A co tady teďkonc, proč? No, jdeme po stopě. Blood trail. Could be Hugo's wounded. OK. Tohle to vypadá. Warm and damp. Kikimoras prefer cooler environments. Probably why they keep their distance. Tohle není dobrý. Damn, water's hot. Get burned if I don't watch it. Could use some protection.
Maybe Quinn will work. Tak to zkusíme. Ale do píči. To není dobrý. Aha. OK, tak to rychle ven. Tohle to bude asi hodně. Hodně časově náročný. Tak jdeme na to. No tak potop se, kurva, potop se. Je ono. Něco tady bude. Tohle to musím najít. To je přesně ono. OK, prstýnek a ještě něco tam bylo, že jo? No tak, kurva, já už radši jdu nahoru. Radši rychle pryč. Jo, tady něco ještě. Počkej, potom se, rychle, to zvládneš, to zvládneš. Tak, pěsnice. No, super, to mi je hovno. Ne, rychle pryč, rychle. Kurva, drát. Do píče, já umírám. Kurva, použij kven. No tak, dělej Geralte, plavej, rychle, rychle pryč, pryč z posraný, zasraný vody. Fuj. Dobrý. Máme hotovo. Tak, co pak jsme to našli vůbec? Překapávač. OK. Tudy jsem přišel, že jo? Přesně tak. Takže jdeme dál, protože... Počkat. Tak se podíváme ještě sem. Protože tady může být něco zajímavého. Já tady ty... Novida... Tak, nevím sice, co jsem našel. Tak. Ale hned se na to podíváme, až teda vylezu z té horké vody. Tak. Tohle by mohlo být nebezpečný. Takovouhle vodu mít v lázních. Tak je to všechno v pytli. Ale co jsem našel vůbec tady? Počká, tady kalhoty nějaký. Bacilu ruské strany. Moment, já se podívám. Já jsem chtěl oranžovou. Já to asi zkusím. Co? Barvivo. Paráda. Tak, tohle toho se budou bát. Kdo seš? A co tady děláš? You Hugo, your brother sent me. Dissents, scoundrels, tartmongers. They attacked me, but I fended them off. Now they sent a brigand to finish the job. Cože? What are you talking about? Ran into them outside, claimed monsters attacked. They ran, made it out, but you got stuck inside. They asked me to help you. Is that what they told you? The lying weasels. More trickery on their part, I'm certain. Whoa, slow down. What's this about? I'm Hugo Monar. My father, Victor Monar, you may have heard of. A cognac distiller he was, famed for it. Before he passed, my brothers and I would quarrel over who would inherit the family business. So father decided he would force us to work together. He broke his still down into its parts. Three of them he hid, telling each of us the location of one. When my brothers learned my part, the last, was hidden in here, they decided they did not need me anymore. They decided to cut me out of the business, literally. We argued, fought. The noise must have woken the beasts. My brothers ran for the mouth, while I ran deeper in. Hmm. So you came here to find a piece of a still? Mean this thing? Yes! Where did you find it? Bottom of the pool of a hot spring. Really hit it well, your father. Your pay. It is not much, I know. But I promise you. Good prices. The best once the tavern is open again. Hold you to that. Now let's go. Brothers are probably getting antsy. Wait, see there?
My brothers. They've rounded up some thugs. They mean to attack me. We don't know that. Would you try to tell me it's a coincidence? That they return with an armed band? They've come for the last part of the still. They won't kill me for it. Please, you may only hope. Kill them. Elsewise, they'll kill me. Kill your brothers? You want that? Well, perhaps not them, but the other roughs, for certain. As to my brothers, I don't know. You couldn't perhaps render them harmless? Will you defend me? Don't have much of a choice. Thanks. A thousand thanks. I shall wait here. Witcher! What are you doing? Teaching you some decency. He's gone mad! Ty krávo! Děláš si prdel! OK. Kde jste ty vole? Kde jsou ty bráchové? Tohle je on, jeden z nich? Jo. Já budu muset zabít. Budu muset zabít všechny. Kurva, ty zmrdi zasraný. OK. Jeden lovec je dole. Do prdele, ty skurvený parchante. Druhej. Ty vole, další nějaký píčus, vole, po mně střílí, skurvej syn, ty vole. Tak pojď, ty zmrde. Hele, užij si tohle. Do píči. Hej, pošlete mě, ty vole, na kikimory, vy mrtky zasraný, vole. Já jsem tam málem zdechnul, vy čuráci. OK, takže, za prvý. Dáme si tohle. OK, budeme muset teda jenom lovce. Ale hovno axí do píči. No, nevadí. Já jsem nechtěl axí. Já jsem chtěl samozřejmě ani ne art. Tady kven. Ty ve, kde jsou ty zmrde skurvenej, ty vole, takhle vysoko, ty ve, vyšpláš ty čuráku. Lucián, ty vás jsem, já ho nemám zabít. OK, myslím, že... Myslím, že tohle to skončí špatně. Kurva drát, myslím, že tohle skončí špatně. OK, ne, zkusíme to teda bez těchto těch dvou. Kurva, jděte do prdele, vy kundy, já vás nechci zabít. Hele, jestli vás budu muset zabít, vole, tak vás zabiju, vole. Hej, hele, už jsou jenom poslední dva. Počkat, já nevím... Počkej, počkej. Ty, co bych jim mohl udělat? Já nevím. Axí asi možná. Poraz protivníky. Počkej. Že on mě zabije, ty vole. Jak ho mám zabít? Počkej, zkusíme. Axí, Igni, Kven, Irden, Art. Já nevím, jako já je nechci zabít. Prdele, že budu muset asi. Já budu asi muset zabít. Tak. Asi nemám na výběr. Víte co, šmejdi? They got what they deserved. Maybe they did mean well. I for one do not believe it. They were overcome with greed. Ready to do anything to wrest the last part of the still from me. Besides, you did not kill them. They will come too, soon. Having learned a valuable lesson, I trust. No tak. So what now?
I fear I don't know. I can't possibly hope to rebuild my father's still. I suppose I must hang a shingle in the market, sell wine. Or perhaps I should move on, leave Toussaint. Alas, I know not and will have to see. Whatever the case, I shall not forget your help with my brothers. Time we went our separate ways. Good luck, whatever you decide to do. I thank you, Witcher. Fare thee well. Tak, máme hotovo. Počkat, ale tady může ještě něco se skrývat. I když nejsem si tím tak 100% jistý. Vypadá to, že tady vážně něco bude. Prdele, že tam já nevyskočím. Takže asi mám po srandi. I když, no, prohlídnem to tady. Kurva! OK, jdem na ně. Tak co, jak se vám tady líbí? Je to úturná jeskyně? Kurva drát. Je to útulná jeskyně, co? Já bych si tady totiž taky rád třeba něco založil. OK, hele, hoří ti maminka, nebo královna, nebo já nevím, jak to tady máte vy ve vaší kolonii, protože tamhle prostě k tomu se chci dostat. Tohle je to, co jsem hledal! Hele, zbabělci zahrabou se do země, vole, a pak vyskočí. Kurva, do píči, ty vole, jdi do hajzlu, píčo! Tak. Tak, super, máme hotovo. Co? Ty kráso. No vydá. Tak. Příhody špičáka a vichta Frantíka. Drahá Mario, tvůj odaný služebník. Měšec penězi. A tě provází štěstí. No. OK. Načerpáme sílu. Tak, máme tedy hotovo. Objeveno. Tak, já věděl, že se ta... že se tahle cesta vyplatí. Počka, tohle jsem chtěl. Tak. Teď nás tady čekají poslední tři záhady. Když nepočítám tyhle ty záhady. Ale rozhodl jsem se kouknout jenom na tyhle, takže uvidíme. Nejdřív teda, ale musím ještě navíc změnit úkol na... jak se to jmenuje, jak se jmenoval ten úkol zase... tady, může být jen jeden. Přesně tak. Protože... ou, do prčic. Další cesta, kterou musím najít. Tak, máme teda hotovo. Kurva, tudy taky nevylezu. Super. Tak, budu muset vylíst tou poslední. No tak, kde to si... super, mám. Už konečně mám světýlko na konci tunelu. Tak. Teďko teda posledních... hleme se! Kromě toho meče si vezmu všechno. Tohle nechci. No tak. No tak. Geralte. Super. Tak, tamhle to teda jsem měl taky, že jo? To jsem koukal, to jsem tady nechal. Přesně tak. Tak, podíváme se teda, co nám nechali tady. Tak. Falešné zuby. Louč a koření odřezky. OK. Tak. Teď nás teda čekají poslední tři záhady. No tak. Záhada je, ale čím si budu obnovovat život, když mám poslední vlaštovku?
Když já jsem našel spoustu věcí, ne? Když jsem si vzal ty žampiony na tom... Já tady mám takových věcí. OK, vezmu sušený ovoce. Tak. Další záhada vyřešena. Tímhle tím si budu obnovovat zdraví. Super. Tak, teď se teda podíváme. Kurva. Oh. Hele, nechoď spát. Nechoď spát. Kiklop! Ty pičo. Tady máš. A se ti to líbí? Kurva! Do píči, vydrž kamaráde, vydrž kamaráde. Vydrž, vydrž. Vydrž. Ty vole, já potřebuji rychle kven, rychle. Oh. Vydrž, nech mě vejt, prosím tě, nech mě vejt. Ty vole. Tyve, ty ještě hoříš, píčo, ale vůbec ti to nevadí. No tak, dáme si další. To je kretén. No tak, ty kreténe, tyhle, ty. To je takový zmrt skurvenej do píči. Ty, já tě budu muset zabít. Nevidím jiný východisko, kamaráde. Nevidím prostě jiný východisko. Ow. Schoř a umři. Paráda. Hej, tak tohle bylo nádherný. Tohle je mnohem krásnější animace než dřív. No, tady vypadá, že nikdo není. Tak, moment, tenhle ten jak nic nedá. Takže, poslední záhada je tady. To vypadá na bludiště, což je samo o sobě záhadou. Tak. Takže, podíváme se teda na tenhle poslední otazníček a uvidíme, co tam najdeme. A pak samozřejmě jdem prozkoumat ostrov Lakelavi. Tak. Doufám, že tady, nebo doufám, tady snad rozvaliny věznice. Schnilý maso. Tak to si nechte. Ukrytý poklad. Lepku. Jo, to je dobrý si vzít. Tady to nevypadá. Mám divný pocit. Co seš zač? Kurva, co to bylo? Alpa a do prdele. Vydrž. Kurva, tohle bude zase boj, ty vole. Dobře, dobře, dobře. Kurva, ty vole. OK. Nervy na mě, pičo! Tak, pojď. Bude tohle rychlá, ty vole. To je hodně rychlá, ty vole, tak tady to asi bude trvat. Kurva. Ty krávo. Hej, tak tady bych asi potřeboval trošku něco jiného, než jenom... Ty pičo, kurva drát, tady bych potřeboval asi, víš co ty pičo, tak to zkusíme. Ty vole, no tak, ty vole, že se mi směj ty pičo jedna, neřvi, ne, hlavně, počkat, tady bude, no tak, ty vole, nes... víš co ty pičo, běž do prdele, kundo, tak pojď, neřvi. Tak, jo píči ty vole, ty jsi neměla skákat. Já ji netrefím ty vole, kolikrát jsem ji trefil, ani jednou do píči, že jo? Ty vole, nepomůže ani... Kurva pes vole, do píči! No, tak to nepomohlo. Kde tam ta... Ty vole, jaká jí sejmu ty vole? Ou!
Tak jajs. Dobrá práce. Kurva ty vavana vy... No tak ty pič. Hej kurva, tak tohle není dobrý. Tohle kurva do prdele není dobrý. Já už nemám ani hovno. Moment, tak víc jsem si dal... Já si nemůžu... Kurva, jo můžu. Do píči. Tak tohle to není dobrý. Víte co? Musím takhle. No tak. Teďko to chce hlavně klid. Tady to chce trošku větší taktiku. Dobrá práce. Tak. Znova pryk do píči, ty vole. Kurva. Kde seš ty píčo, kde seš ty píčo, tamhle. Super, máme. Rychle, další masíčko. Za chvilku tam bude žampion. Ty vole, tak tohle nedám, tohle asi nedám. Tak pojď. Ty píčo jedna. Ty vole, tohle bude blbý. Tohle bude hodně blbý. Dej si ten žampion. Tak, počkej. Pryč! Dobře. To kolik máš, ty šmejde? Tak, super. Aspoň takhle můžu trefit. Já chci ten poklad, co se tady schovala. Nebo co se tady schovává. Víš? Hele, ty si, jako ty s tím nemáš nic společného. Trefil jsem jí aspoň jednou. Neřvi. No tak. Dobrý, to už to půjde, to už půjde. Tady seš. No tak, třetí. Ty krávo. Pryč. Tak pojď, teď už seš mrtvá, Vidíš, už ti nezbývám vůbec žádný život. No tak kurva do píči. OK, dáme si teda žampion. No tak pojď. Teď jsi mrtvá! Neměla jsi začínat se zaklínačem. Ale tohle... Tak, nemá ruku? No, to je fuk. Teď už by stejně k ničemu nebyla. Tak. Starý klíč a úředníkův deník. Tak ten si přečtem. Blablabla, už to vypadalo, že bude další den v knížecí pokladnici. Šup. No, OK, něco. Takže. Pokus... Tuzianské věznici. Tak, moment. Ty ve 47. Najdi poklad. Ale vypadá to... Zápisky odsouzeného na smrt. Kéž bohové opatrují mou duši. Moment. Svítá. Využiju světla slunce k tomu, abych napsal tento dopis, než mě přijdou odvést na šibenici. Nevím, kdo si ho přečte, pokud vůbec někdy někdo. Možná to píšu jen pro sebe, abych to ze sebe před popravou dostal a ulevil svému srdci. Ano, zabil jsem ho. Doposud jsem lhal, abych unikl trestu. Stále však věřím, že za to, co mi provedl, si smrt zasloužil. Udělal jsem špatně, možná, ale on byl zcela určitě zlým mužem, který zasluhoval zemřít. Poslední soud však provedou bohové a oni také rozhodnou o trestu, mém i jeho. Wow! Tak tohle je hodně pěkný. Já vím, že je to zvláštní, nebo divný, podivný, ale prostě čím dál tím víc, myslel jsem, že už to víc nepůjde, ale čím dál tím víc se mi svět zaklínače líbí. Černé barvy na zbroj, super, tak... OK, co pak máme tady? Pistech. Tak, a tady... Tady je... Vzpomínka knihovníka. Podváděl jsem a kradl. Připouštím to a za své činy se stydím, ale co jsem měl dělat? Můj plat písaře byl tak směšně mrzký, že jsem si musel půjčovat peníze od vlastní matky. Byl jsem zloděj, ale také jsem vykonal spoustu dobrá, blablabla. Sasku, Demond, umění... No, skutečná hodnota člověka se měří podle toho, jak se chová ke knihám. No, nevím. Máme hotovo? Nákres. Kapitána knížecí stráže. Recept slabšího červeného na zelený. Pracovní řád. Tak. A teď moment. Pracovní řád. Řád, blablabla.
povolit vězňům mít soukromý majetek. Propustit polovinu žalářníků. No, kašlu na to, nějaký prostě řády mě nezajímají. Já jsem hlavně chtěl dodělat tohle, protože to vypadá, že tady jsou všechny záhady už rozluštěny. Takže teď se konečně můžeme jít podívat na záhadu, která sužuje lidstvo od nepaměti. Co skrývá ostrov Lak Kelavi? Pokud vůbec něco skrývá. Tak, moment. Tamhle. To je ten ostrov, který hledáme. No, ostrov. Jako ostrov to je. Ale když se postavím na břeh sem, tak na druhý břeh dohodím kamenem. Takže, ale co? Tady vypadá, že nic zatím není. Tak, jdem se podívat. Tady vyskočíme sem. Tak. Co to je? I'm walking on water, just like... Like who? Like a pond skater. Who are you thinking? No matter. I suppose you thought nothing else in life could surprise you, eh? Wrong. Co seš zač? A jak to, že můžu chodit po vodě? No tak, spadni! Nefunguje to. Co to za kouzlo? Řekni mi to. Hey, happen to know how the hell I can walk on that water? Naturally, I know. Since time immemorial have I dwelt in solitude on this shore, and I can testify to the extraordinary nature of the lake. What's so extraordinary about it? I mean, besides the fact that you can walk on its surface. A sword, most wondrous, lies in its depths. I watch over it. The blade may be grasped solely by one who possesses the five chivalric virtues. Folk call me a lot of things, but virtuous? I don't know. Yet I do know. For I know who you are. You have proven yourself capable of great sympathy. You are a man of honor, as many can attest. Of humble means yourself. You show generosity to others. Your valor is the stuff of legends. To acquire the sword, you must first convince me you are worthy. The inscriptions on these stones describe the five virtues: valor, honor, wisdom, sympathy, and generosity. During your time in Tucson, you can prove these virtues dwell in your heart. In this world, there are many in need. They will help you prove your chivalry. Aha. No, tak. Nelze nazývat dobrým někoho, kdo se nepodělí o svůj blahobyt s ostatními. Důstojnost zaživa a mír po smrti si žádají štědrost. OK. Odvahou se člověk dobrým nestává, ale kolik jste na své cestě životem potkali dobrých lidí, kteří byli zároveň zbabělci? Ti, kteří oplývají odvahou, se neváhají postavit proti většině, nehledě na následky. O pravé povaze muže vypovídá mnoho rysů. Soucitem se lidé odlišují od zvířat. Kdokoliv soucítí se svým druhem, se k jeho neštěstí nikdy neobrátí zády. Ba naopak, vždy se postaví na obranu ukřivděných. Tady ještě tamhle. Čest si nelze koupit. Čest nelze ani prodat.
neboť její hodnota předčí všechny poklady světa. Ale přesto je možné ji ztratit a kdokoliv to tak dopustí, pošpiní své jméno na věky věků. Vpravdě ctihodný muž si vždy stojí za svými činy, čelí každé výzvě a odmítá lhát. Moudrost je ctnost, kterou by se každý měl snažit pěstovat celý život. Neboť není možné být natolik moudrý, aby člověk nemohl být ještě moudřejší. Moudří to vědí. Na své cestě životem bychom měli usilovat o moudrá rozhodnutí. Pamatujte, moudrá rozhodnutí nejsou ta, díky kterým je náš život snazší a jednodušší. Často jej naopak stěžují, ale vždy nás činí lepšími. Wow! Vyčkej na příležitost prokázat svou moudrost. OK, tak počkáme. Proč ne? Tohle mě nebaví, tady čekat nebudu. Co ty? Můžeš mi najít moudrost? Return once you've proven you possess the five virtues. OK. Tak bohužel záhadu jsme nerozluštili. Záhadou se stala, nebo snahou o rozluštění záhady jsme ji udělali jenom větší. Tak. Klec bláznů ještě ne, protože tady máme spousta úkolů. Máme 3/4 hodinky. Zatím se mi končit nechce, i když bych touto záhadou mohl skončit, protože najít něco, co mi pomůže prokázat 5 cností, no to možná to bude vlastně v průběhu všech úkolů, který musím splnit. Ale napadá mi, když už jsem tady, kam teďko musím jít? Kde to kur... Jo, tady. Ty kráso. No, já bych to mohl udělat jinak. Já bych mohl jít sem, přečíst si vývězku a tam by možná mohlo být něco jako ukazatel nebo pro rychlé cestování, takže bych se pak mohl dostat na místo, který potřebuju. A navíc já to možná stejně přece jenom ukončím, protože tahle epizoda byla o záhadách a záhady jsme některý rozluštili, některý ne, ale pořád prostě je spoustu záhad tady. A nechci míchat záhady a nějaký tady úkol se správcem výstavy. Super, Geralte. Tak. Takže bych to mohl ukončit a nechat tuhle tu epizodu trošičku kratší, než jak bývá obvykle, ale když už jsem se vydal na tu cestu, tak si vezmeme teda poslední žampionek. Já bych mohl ale meditovat, no to je fuk. Tak, vydáme se teda, nebo koukneme se, jestli teda tady na té vývězce najdeme něco. Nějaký nový úkol, nebo jestli tam bude zase jenom nějaký neobjevený místečka. A možná, že bych se podíval na další otazníčky, protože některý z těch otazníčků jsem prošel. Pak jsem to teda neukládal, takže uvidíte taky. I ty ostatní otazníčky, pokud se k ním v některých dalších epizodách dostanu. A myslím si, že to bude ještě zajímavý. A možná, že něco zajímavého bude i tady. Ale zatím to necháme zatím to necháme prostě tak, jak to má být. Tak, uvidíme, jestli se tady někudy dostanu. Prdele, to je zase vývězka. No, super, ale jako jak se k ní mám dostat? To bude další záhada, kterou musíme rozluštit. Tak, záhada rozluštěna dveřma. Tak, co pak máme tady? Ženy, hlídejte si své muže. Na vrcholu, blablabla, čarodějnice, která mužům motá hlavu. OK. Víno nebo chcanky? Dobrá otázka. Poutníci, pozor.
Pozor, hledáte blinkářku? OK, hledá se Mr. Magik. Berem. Sice nejsem Mr. Magik. Příběh rytíře. Paráda. Tak. Moment. Počkat. Scháním chlapa s ocelovým pozadím. No. Někdo by si to mohlo vyložit jinak, než jak to je myšlený. Nepolevý svěrač. Aha. OK. No. Uvidíme, jak to teda tady je. Příběh rytíře. No, zatím máme ještě pořád tady spoustu věcí. Tohle bych se mohl podívat tady. Tak, tady teda asi to vypadá, že nic nebude. Jinýho kolem. Bylinkářka. No, bylinkář. Ty krásu, tady se najednou objevilo otazníků. No, tak... Že bych se koukl na nějaký, tenhle ten se třeba koukneme a tam na tom místě to ukončím. Tak. Takže, ale já jsem vlastně, mě napadá, že jsem vlastně v minulý epizodě, nebo já už jsem nějaký zamotaný, ale asi jo, asi v minulý epizodě jsem vlastně nezhodnotil dosavadní úkoly a myslím si, že bych to měl napravit. Takže, co se týče úkolů cvrlikání zaláskovaného rytíře. Hey, over here, please. Co je za tohle? Heard you calling. Wanted to talk? I did, for we're neck deep in trouble of the spider kind. Need a maid with a broom, not a witcher. You fail to understand. These are huge, the size of pigs or dogs. Black and hairy, spewing webs. Not talking about spiders then, talking about arachnomorphs. Call them what you will. You must smash the rogues, will you? Those caves would be prime barrel storage were it not for the beasts. Arachnomorphs don't look much like bunnies, but they sure breed like them. Best nip the problem in the bud. I'll look into it. OK. Koukneme se, jak to vypadá. Pořád to je ta 40. No, zatím to necháme. Tak, to vypadá... Počkat, jak to vypadá tady na mapě. Tak, kde jsem se... No, tady to ještě vypadá, protože jsem chtěl zhodnotit samozřejmě minulý úkol. Což prostě byla jedním slovem prostě nádhera. Jo, tam není co vytknout, prostě nádherně popsaný. Samozřejmě znovu nějaký těžký rozhodnutí. Slíbil jsem, že to neřeknu, měl jsem to říct, nebo neměl jsem to říct, rozhodl jsem se to neříct, stejně to pak dopadlo tak, že se nasrala na mě, protože si myslela, že jsem to řekl, i když jsem to neřekl, ale to je věc vedlejší. Takže takový i morální, ne, nechci říct poučení, ale taková morální vyústění. Tak, další souboj, kurva drát, vole, nějakým způsobem to tady prdele přelíst, přeskočit. Kurva 47, ty pičo pryč, i když kolik mám, proč jsem tak posranej, to nevím, ale počkat, kolik máme tady, 15%, já potřebuji opravit 50, ty vole, počkat, kolik máme tady, 70, tak, trošku to, moment, dáme si žlutý kalhoty, co, to ne, červený, fialový, černý. Počkej. Kurva, co? Zkusíme to s nima? Ach jo, jdem to zkusit. I když to bude možná na dlouho. Kurva, no možná, že to tak dlouho nebude, protože já tady umřu. Tak, pojďte šmejdi. Ještě jsem neskončil. No tak, ale Geralte, nesekej.
Jedna, druhá, tyma, tohle bude hlavně hodně nadlouho. Kurva! On tak! Tyvo, tohle ne, tohle fakt ne, takže já se tady tímto loučím. Útěkem se loučím, ne, ne teda útěkem, samozřejmě taktickým ústupem. Kurva, oni jdou za mnou, oni jdou za mnou, já musím pryč, ty vole, máte zůstat, tu ti opuštěj. Víte co, chcípáci, víte co, chcípáci. Tak pojď, hele, když jsi jenom jeden. Kurva, tak mě dokážeš zabít taky, OK, domlouvám se. Ty vole, ten druhý jde taky na mě. No, tak tohle bude kurva těžký. Já se teda rozloučím, možná, ne, totiž nechci vidět, abyste viděli mou smrt v přímém přenosu. Už jste ji viděli několikrát, ale nevadí. Tak, máme teda trošku musíme taky někdy vzít jinou cestu samozřejmě. Tak, uvidíme teda, na co se podíváme příště. Hej, máme toho tady plno, ale myslím, že ten pytel plný potíží tady, dokud vás smrt nerozdělí. To bych mohl, tyjo, to už mám taky pěkně dlouho. Tady zuřícího vlka, možná razítko mocnější meče, no uvidíme. Máme tady toho spoustu s 36, takže myslím si, že máme na výběr. Nejdřív ale, než se dostaneme k tomuhle, tak bych chtěl samozřejmě 36, 36, možná 38, ten Gwint. To není špatný nápad. Uvidíme. Zakázky. Možná, že se už zítra podíváme, nebo zítra, no prostě v příští epizodě se podíváme na první zakázku z datadisku o víně a krvi. A pak se uvidí. Takže, možná taky ne. Kdo ví. Takže, díky moc, že jste se podívali. Díky moc za zkouknutí. Díky moc za každý komentář. Budu moc rád, když mi napíšete. A budu si to moc vážit. Stejně tak lajku a odběru. To mě potěší taky. Takže díky moc a uvidíme se u dalších vzory. Takže se mějte a servus.